Jsem Batman roku 2036. Vracím se v čase do Hot 16 Challenge. Abych předal odkaz a upozornil na jistou osobu, která ojebává Gotham jako vlastní Irmu. Ale já nejsem Irma. Pojď blíž, musím ti něco říct. Posílám to nahoru i do Gothamu výš. Není možný, že se nestydíš. Hej, zlé Batman cítě. Zabojte všechny smysly, čas bude vřít oči. Informace společnosti nese stopy moči. Jsem v křeči, dost hrotím, mám chuť skočit proti zdi. Proto jsem opustil svůj jeskyni. Better fuck. Show stay boty. Svíte ty. Batman zpátky na scéně. Kreténe, můžeš nás začít sledovat na svý 5G anténě. Čobulis, prdulis, zřítmí slis, kurva zmys. Nechci nic, jenom tě odstranit jako hmyz. Ačko, Bčko, neohrožený druh. Měl bys dostat 20 let a na záda pluh. Prej soudruh, budeš hulil pera, zabudeš. A jestli existuje peklo, tak ty se tam dostaneš. Svině jedna zlodějské. Teďka je zpátky doma. Díky za nominaci. Kritik alias Milan Zlej Skřivan. Tuge Production. Fish mix, rybí mix. Čekuj to, different community zase smrdí in the house. Chtěl bych nominovat hvězdu Superstar, Aleš Hamáček. Dal Tony Stark, Iron Man. Čekuj to.